Tak pojďte vy, králové z východu. Štěstí, zdraví, vinšujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli z dáleka. Z dáleka je cesta naše. Do Betléma mysl naše. A ty černý na tom zadu, nevystrkuj na nás radu, a já černý vystupuju, a nový rok vám vyšuju. Dobrý den, šťastný nový rok vám prejeme a božího požehnání. Budete to chcet aj napsat, ten vizán? Jasné, já vás vítám a děkuji za krásné pozdravení. Tak mě to napište, jak každý rok tady na zadek. Ano. Na zadek. Myslím, že bílou budu set. Hej, dočáhne, když nechceš počítat stoličku. Dobré, dobré. Pěkně se to píše. A kolik toho máte? No města. Ještě máme, kromě Svarovu naša skupina, tak má ještě aj půlku města, od Lajzového až po Pálenicu. A kolik vyšlo skupinek? 8 skupinek letos, tak jak loni a i předloni. Tak je to pěkné, děkuju. A já my taky děkujeme. Já teďka skočím pro penízka, co dáváte všecko? Rozdáváte kalendárek. Kalendárky, letáčky, cukr. A penízky dáváte? Tady máme dáváte kasu. Tak našu. Já už skáču, ale ty černý, ty jsi dobrý. Ty se mě lubíš čím dál ještě víc. Ještě černější, je to sprej jak no, každý rok. A je trošku s příbrou. No, no to hej, trošku. Tak já už odskočím a děkuju.